naše dieťa je snad najväčším sedmospáčom na celom svete. To je hrozné. Jediné, na čo počuje, sú koláče. Koláče? Áno, české. Buchty. Na celom svete nie sú také dobré buchty ako doma s mamkou. A kde je vôbec to Česko? Adamko, ja mám toho tvojho spania akurát tak plné zuby. Pozri, toto si zober. Ja ti tie koláče zbalím a ty sa pôjdeš pozrieť, kde to Česko je. A pôjdeš nás skúsiť do sveta. Dobre, ale až za chvíľku. Adamko, hneď! Milí diváci, vidíte, že Adam se dostal do problému a čeká ho cesta do světa. Tak uvidíme, co ho na té cestě čeká. Mimochodem bylo zmíněno Česko, 5-3, to bylo před chvílí se Švédskem, hokeji. To Adam neví, protože půjde, kam ho nohy ponesou. Tak mu budeme držet palce. Stejně jako těch hokejistů. Ich bin nur auf Fleisch versessen, sind's auch nur ein Gas, ein kleines Stück mehr. Und die ganzen Mischbeißsorten, Kugel und Baller, Schinkentorten, ess ich nicht, weil ich davon so dick wär. Eine Mischbeiß, nur die mag ich, die hätte es jeden Tag, ich darf vergessen, ich kann's auf mein Gewicht. Kann ich so am Mischbeiß kriegen, lass ich alles stehen und liegen, wenn auf liegen. Bin ich direkt erpicht, vor wie ein Datschken aus der Schelle, Tschechoslowakai. Schmecken macht die Wasser, die feste Zucker, denn so ein Datschken, so ein Proviant, das ist doch wirklich was für Amidolas. Und immer denk ich, wenn ich Bursche erpicht, vor wie ein Datschken, Datschken ist das allerhöchste Geld. Na Adamku, ten
konečně! Belo, kam jsi mi zase utekla, člověče? Dobrý den. Dobrý den. Kde to jsou? No, těžko říct, ale myslím, že jsem tady někde viděl děti, Adame. A ty by ti mohli poradit a říct, kde to jsi. Že jo, děti? Ano. Určitě ano. Jak se na něj hraje,
Co, Adame, poznal jsi, kde jsi? Já mám pocit, že jsem v Česku. Co děti? Asi jo? No. Já myslím, že jsem viděl zas nějaký školáky a ty ti taky možná něco předvedou. Oni taky tak pěkně umí zpívat a tancovat. No, to budeš koukat, hochu, co tě čeká teď tady. A diváky samozřejmě taky. Tak hezkou zábavu.
to ťažké? Ešte chvíľku počkej, my ti zahrajem nejakú moravskú a pak si to řeknu. Je to ťažké? Nástroj? Áno. No to je cymbál, to je strunný nástroj, melodický, harmonický, dá se na to dát písničky, akordy. Je to těžké. Člověče, já když ho tahám, mě týden bolí záda. No ale ty si možná ptal na to, jestli je to těžké na něho hrát. Aha. No ani ne, prosím tě, pojď, já ti půjčím paličky a pojď si s náma zahrát, zkrátka jsem Kvěrtušek.
pokračovat Adamovo dobrodružství, tak si počkejte nikoliv po reklamní pauze, ale po pauze. Můžete se občerstvit z bufetu a možná během té pauzy už bude konec hokeje, protože v pražské O2 aréně měli 2 pauzy a ve třetí se snad dočkají, protože Česko vede 7-3. Děkuji. Přátelé, doufám, že jste se občerstvili a koukám, že Adam tamhle je pořád na cestách. Čeští hokejisté jsou ve finále, vyhráli 7-3 a Adam nebyl v O2 aréně na hokej, ale je pořád na cestách. Ja už som prešiel cez hory, aj cez doly, aj cez čierny les a ešte stále som sa nedostal domov. Tak mu budeme držet palce, ať to zítřejší finále stihne, že jo? A ono se to povede. Žaluj, beranku,
Ešte som ho nenašiel. Už som prešiel cez hory, aj cez doly, aj cez čierny les. Neboj sa, nájdeš ho a zatiaľ sa s nami trošku zahraj a rozvesel sa. Ja sa len budem pozerať. Ja už som prešiel cez hory, aj cez doly, aj cez čierny les. Ja už nevládzem. Tak si oddychni, najeď sa a my, dievčatá, zatancujme si. Ideme! Aj vaše to vedia? No Adamku, veď uvidíš, ako oni krásne spievajú. Nech sa páči. Thank you.
prvýkrát na pódiu. Ďakujeme. diváci, Adam se při svém putování dostal z Čech na Moravu, do Slezska, až na východné Slovensko. Hej. Bude to mít těžké trefit domů, ale já jsem optimista a i když nejsme úplně v pohádce, tak věřím, že to dneska odpoledne a na večer tady všechno dobře dopadne. Dobre nám bude. Hudba, hraj!
size, tak by řekl, že ti vletěli včely, že jo? Já jsme ty včely nemáš. Co se takový skleslý, co se stalo? Smutný som. Aj moja mamka vie tak dobre tancovať, ale teraz nie som s ňou. Já myslím, že to všechno dobře dopadne. Ale tancovat se ještě bude. Nebuď smutný, neboj sa, cestu domov nájdeš. Počúvaj len hlas tvojho srdca. Ono ti napovie, kadiaľ máš ísť. Len choď. Šťastnú cestu, Adamko! Dievčatá, naučte sa variť, lebo vás žiadny chlapec nebude chcieť. Však otec, Tak, máš pravdu. povedz aj ty dačo, len ty Nikto sedíš. Nikto vás nebude chcieť. Joj, chlapče, a tebe sa čo stalo, že si taký smutný? Hladný som. Ja ti navarím. Ne, ja! Ja to viem Ne, lepšie. ja! Ale babi! Ticho. A kde tu dávaria, poď. Fajný guláš, jedzte, aby ste mali silu. Mňam! Výborné! Mňam! Najlepší! Staré Dajte. od mami. Daj si, chlapče. No, dosť. Ako som sa teraz najedol. Teraz by som si pospal. Alebo to vytancujeme. Tak šališskú polku.
Vážení spoluobčania, vypočujte si oznámenie miestneho rozhlasu. Cymbálová muzika Mariánka vás pozýva na tanečnú zábavu, ktorá sa bude konať dnes o 19. hodine v Kultúrnom dome. Koniec oznámenia. No ja by som si veru išla zatancovať. Otec, poďme spolu. Ja s ním pôjdem. Ne, ja. Zasa vadíte. Čo ho nenecháte? Aha, aj chlapec pred vami uteká. No. A ja nikam nejdem. Hlava ma bolí, len sa stále hádate. No, tá ja sebe chcem zatancovať, keď na Valane muzika hraje. A znáš čo? Ja pôjdem sama. A ty sebe tu šec s týma svojima novinkami a s vinčiskom. A nečekajme doma. Neznám, kedy prídeš.
Tak vidíte, milí diváci, jako v pohádce. Nejen v O2 aréně, v hokeji, ale i tady ve Vídni to nakonec všechno dobře dopadlo. Adam našel svoji maminku. Taký šťastný, že by som si teraz najradšej zaspieval. Pán, daj! Zahrajte mi muzikanti veselé, dokiaľ ja mám svoju mamku pri sebe. Budete mi muzikanti smutne hrať, keď sa budem od svojej mamky odberať. Dámy a pánové, milí hosté, takový byl výroční koncert folklorního souboru Mariánka, který se vám teď tady představuje v celé své kráse a myslím, že bychom mohli poděkovat těm hlavním protagonistům. Takže zaprvé to byli samozřejmě tanečníci z folklorního souboru Mariánka. Hudebníci z cymbálové muziky Mariánka pod vedením Lenky Bálové. Choreografii měli na starosti Lenka Želivská a Katka Kytková a Martina Canová. No a hlavní roli cestoval Adam Buchwald.